Zdravotnická záchranná služba Jihomoravského kraje se již na konci letošního roku přestěhuje do nově vybudovaného a moderního sídla. Současné prostory, v nichž záchranka sídlí, jsou pro efektivní činnost této důležité složky již delší dobu nevyhovující. Například budovy na náměstí 28. října byly postaveny ještě za CK monarchie, konkrétně v roce 1886. Hejtman Jihomoravského kraje Michal Hašek společně s ředitelem zdravotnické záchranné služby Jihomoravského kraje Milanem Klusákem a obchodním ředitelem dodavatele stavby společností IMOS Eduardem Hrouskem 18. ledna roku 2012 slavnostním poklepáním základního kamene zahájili stavbu nové moderní budovy a výjezdového stanoviště zdravotnické záchranné služby Jihomoravského kraje v Brně Bohunicích. Dnešní zahájení stavby nového střediska zdravotnické záchranné služby Jihomoravského kraje tady v areálu Fakultní nemocnice Brno Bohunice je významným milníkem v historii záchranky. Dodnes totiž ta centrální část sídlí v objektu na náměstí 28. října, který pochází z konce 19. století a je jasné, že přes veškerou snahu zřizovatele z hlediska investic a vylepšení toho prostředí to má prostě svoje limity a nový objekt vzniká na základě nové koncepce zdravotnické záchranné služby. Nebude v Brně jediný. Nová výjezdová střediska budou na konci příštího roku také v Brně Černovicích a v Brně na Ponavě. Já jsem přesvědčen, že je to významný počin pro Jihomoravskou záchranku. On významně zlepší zázemí a prostředí, pracovní prostředí jak záchranářů, tak samozřejmě to znamená i zkvalitnění té akutní zdravotní péče pro pacienty, to znamená především občany Jihomoravského kraje a případně další, kteří na Jižní Moravě budou kdy potřebovat pomoc zdravotnické záchranky. Nová budova, která má být postavena v průběhu rekordních 10 měsíců, se tak stane moderní náhradou současného nevyhovujícího sídla. Strategické umístění budovy v areálu Fakultní nemocnice Brno Bohunice přinese řadu efektivních řešení především ve spolupráci s pracovišti Fakultní nemocnice Brno a také kampusem Masarykovy univerzity. Naše výjezdové skupiny budou rozmístěny v rámci území Brna. Máme také mnohem lepší podmínky pro to, abychom náš zdravotnický personál dokázali edukovat tím, že zde budeme mít jakýsi školící sál pro poměrně velký objem osob, takže to všechno přispěje k tomu, že i ta péče potom musí být lepší. Jsme už předtím měli příslib od pana ředitele Krause o tom, že některé z těchto pozemků budeme mít k dispozici. Šlo to jenom to zadministrovat, což se nám díky úsilí celé řady pracovníků zde v nemocnici, u nás v organizaci, ale i na krajském úřadu, řadě organizací, institucí v rámci Brna podařilo úplně v rekordním čase zajistit. Od té doby potom už šlo jenom o projektovou přípravu. Nejdříve to byla studie, kterou zpracovala skupina kolem pana architekta Vrány v ateliéru 2002. Na to pak následovala projektová dokumentace pro územní řízení, získání územního souhlasu a pokračovalo se s dokumentací pro stavební povolení a pro vlastní realizaci stavby. Toto povolení se získalo až někdy v listopadu, těsně v podstatě před tím, než se zahájila stavba, protože už v té době jsme soutěžili dodavatele stavby, tak bylo možné prakticky i hned poté, co jsme získali pravomocné stavební povolení, tak zahájit vlastní stavební činnost, nebo spíše podepsat smlouvu s dodavatelem a zahájit vlastní stavbu. To, že naši záchranáři, lékaři, veškeré výjezdové složky budou mít konečně důstojné podmínky pro svou vlastní již tak těžkou práci. A to nejenom ve vztahu k pacientům, ale i právě k tomu, aby měli komfort běžnému provozu. Bude tady dostatek i prostor pro to, aby auta byly kde umít, aby bylo kde skladovat dostatečně zodpovědný zdravotnický materiál a podobně. Takže tento přínos je opravdu velice důležitý.
zdravotnická záchranná služba velké množství pacientů převáží právě do fakultní nemocnice Brno. Je to dáno tím, jak je tato nemocnice koncipovaná, i to, že je to trauma centrum a podobně. Takže z toho důvodu je tento faktor určitě velice důležitý. Budeme pacienty předávat do nemocnice, která bude téměř za zády naší základny. Takže spolupráce a jakákoliv koncepce dále pro nás daleko jednodušší teď v této fázi. Předpokládáme, že někdy v průběhu listopadu se nám podaří získat kolaudační rozhodnutí a chceme bezprostředně potom už sem přestěhovat naše zdravotníky a zřejmě administrativu s tím, že krajské operační středisko bude možné přestěhovat až poté, co budou realizovány dodávky technologie z integrovaného operačního programu, kde jsme uspěli se svým projektem. Tam se předpokládá implementace v průběhu prvního až druhého kvartálu roku 2013 a poté bude možné přestěhovat i naše operační středisko. Podle architektů, kteří budovu navrhli, nepatří mezi její hlavní přednosti luxusní prostory a nadstandardní design, ale především funkčnost a využití strategické polohy. Budova samozřejmě musí zapadnout do toho systému těch objektů, které tu byly založeny v podstatě někdy teda asi v 70. letech výstavbou toho hlavního pavilonu nemocnice, tady bývalou budovou Výzkumného ústavu zdravotnické techniky. A vlastně tady se střetávají dvě jakési výstavbové osy, je to ta původní osa těch budov, těch nižších, těch jaksi podružných v tom areálu, nemocnice, která má tu osu východozápadní a vlastně kampus se chytil té osy toho Výzkumného ústavu a hlavního nemocničního pavilonu s tou osou, která je jich východ. My jsme se vlastně přidali jakoby s jakýmsi, považujeme ten dům za jakýsi technický komplement a chytili jsme se té osy, která je vlastně, co jsem se zmiňoval, v tom areálu nemocnice a takhle navazujeme vlastně na ten areál nemocnice a uzavíráme takovým jakoby pootočením ten areál tady kampusu. Reagujeme i na vychýlenou polohu vlastně tady té ulice v Kamenici tím, že součástí toho komplexu budov, by se dalo říct, je výuková prostora, takový malý přednáškový sál, který sleduje ten směr ulice. Takže má to jakousi kompoziční logiku, která někdy bude vidět, až vyroste ten dům ze země. Hlavní budova má 4 nadzemní podlaží. V tom nejnižším podlaží, které je na této úrovni, kde my asi stojíme, vlastně tady ten původní terén je svažitý a ty vozovky okolo byly navezeny, takže z dopravních důvodů se vyjíždí z té záchranné stanice na tady tu komunikaci před nemocnicí, nikoliv přímo do ulice Kamenice, protože ta bude časem se rozšiřovat, bude čtyřpruhová a neumožňuje by těm vozům výjezd do obou směrů. Takže vlastně na té nejnižší úrovni jsou ta vozidla, o patro výš jsou posádky, které k těm vozidlům musí mít nejkratší cestu, takže se běhnou schody a jsou připraveni k zásahu a výjezdu. Ve třetí nadzemní podlaží je ten administrativní úsek a čtvrté nadzemní podlaží v takové jakési klidové poloze a možná i trošku symbolické takového nervového uzlu je ten centrální dispečink. Pak je tu ještě objekt pro záložní vozidla a energocentrum, ten je již přízemní a tu zmiňovanou výukovou prostoru, která je v podstatě v úrovni toho druhého nadzemního podlaží, protože to je na úrovni těch přilehlých vozovek. Takže ten je jakoby přízemní, vnímaný, jakoby takový pandativ té hlavní budovy. Vůbec ta budova je pojímána dosti racionálně, i co se týče použití materiálu. Prvotní její funkce a snaha o budoucí minimalizaci nákladů na údržbu. Takže snaha dodržet jakýsi rozumný finanční limit, ale ne za každou cenu, tak abychom šetřili na materiálech tam, kde to není vhodné. Samozřejmě žádné bombastické vstupní haly a zbytečné prostory se to nekonají. Výstavba nového sídla v areálu Fakultní nemocnice Brno-Bohunice je jen součástí celkové modernizace zdravotnické záchranné služby.
Tak stavba samozřejmě navazuje tady na ten areál Bohunického kampusu. Máme domluveno vjezdy a výjezdy s areálem Fakultní nemocnice Bohunice, který nám vyšel v maximální míře vstříc a zapadá v podstatě do celého toho komplexu těch budov, který vytvořili předchozí projektanti. Stavba byla zahájena 5. prosince, provedli jsme v podstatě odstranění dřevin v tom vegetačním klidu. V té chvíli probíhá pilotáž, je připravená betonáž základové desky a následně od února budeme rozjíždět železobetonový skelet. Potom přijdou na řadu další práce, tak abychom 31.10. mohli dílo předat investorovi. Co se týká Jižní Moravy, tak samozřejmě půjde o to, aby záchranáři měli perfektní podmínky, nejenom tedy novou budovu a nové přístrojové vybavení. Postupně obměňujeme vozový park. V loňském roce jsme předávali 9 nových sanitních vozů zdravotnické záchranné službě. Půjde také o to, aby tady byla dobrá spolupráce se všemi zdravotnickými zařízeními. V tom veřejném sektoru tady vedle sebe na Jižní Moravě fungují nemocnice zřizované státem, krajem a také městy a obcemi. Tam žádný problém nevidím a myslím si, že stupeň koordinace těch veřejných nemocnic na Jižní Moravě je dnes nejlepší v rámci celé České republiky. No a co se týká těch přeshraničních zásahů, tak samozřejmě naši zdravotníci se občas pohybují také v těch přeshraničních oblastech vedle Jihomoravského kraje, typicky tady u dálnice D1 občas zajíždí zasahovat také do teritoria kraje Vysočina. Zasahují v okrese Blansko na hranicích s Pardubickým, případně Olomouckým krajem. To stejné platí pro Hodonínsko a sousední Zlínský kraj. Z hlediska mezinárodní spolupráce běží přeshraniční projekty, to znamená spolupráce s Dolním Rakouskem a také se sousedními kraji Slovenské republiky. Součástí zdravotnické záchranné služby jsou týmy, které pracují v rámci letecké záchranky. My máme velkou výhodu, že středisko letecké záchranky je v Brně na letišti Brno-Tuřany. Připomínám, že to je majetkem Jihomoravského kraje a poskytuje podporu záchranářům nejenom na Jižní Moravě, ale také v sousedních moravských krajích. Čili Jihomoravský kraj samozřejmě podporuje také činnost letecké záchranné služby a není to jenom věc zdravotnických zásahů, ale máme tu také speciální záchranářské týmy Hasičského záchranného sboru České republiky, které jsou speciálně trénovány a jsou určeny pro zásahy z vrtulníků. Během roku 2012 by mělo dojít k zahájení dalších dvou staveb pro zdravotnickou záchrannou službu, které po dokončení vytvoří optimální rozložení sil a prostředků pro poskytování zdravotnické záchranné služby Jihomoravského kraje na území města Brna. První z celkem 3 nových výjezdových pracovišť, jehož výstavba přijde na 172 milionů korun, bude vybudována do konce letošního roku. První sanitní vozy z něj vyjedou v lednu 2013.